Dobrý den, jmenuji se Martin Novák a jsem zakladatelem a šéfem firmy IRA Company. Dobrý den, já se jmenuji Petr Kolář, jsem spoluzakladatelem společnosti IRA Company a rádi bychom, abyste podpořili náš systém věrnostních karet IRA Bene. Co znamená věrnostní program? Když u vás zákazník nakoupí, získá určitou odměnu nebo slevu. Čím častěji u vás nakupuje, tím lákavější odměny získává. Odměníte své zákazníky za jejich pravidelné nákupy. Mají tak větší motivaci u vás nakupovat častěji a nehledat jiný obchod, kde by mohli nakoupit levněji. Systém pro vaše zákazníky je přívětivý. Všechny své odměny vidí na Facebooku a zároveň se na svůj fanpage můžete přidat tlačítko Věrnostní karta. Jedna karta nebo klíčenka. Věrnostní karta nebo klíčenka funguje u všech obchodníků, kteří jsou v systému IRA Bene. Zákazník může dokonce použít i svou platební kartu. Snadné nasazení systému. Nevyžaduje žádnou pokladnu, jelikož běží zcela samostatně. Jeho ovládání je snadné a intuitivní. Systém máte plně pod kontrolou. Pouze a jen vy si definujete pravidla hry. Jsme féroví. Nechceme žádná procenta z obratu a nemáme žádné skryté poplatky. A nyní krátká ukázka. Já jsem zákazník. Já jsem obchodník. Jako zákazník provedím nákup. Jako obchodník zadávám slevu. A já všechny své odměny vidím na Facebooku. Podpořte nás na startovači. Děkujeme.